Najmenší internát najväčšej univerzity v Brne. Dnes sme sa vydali na Veveří v centre mesta. Vítajte pri sledovaní Tvrdé koleje. Žiadny ISIC na to, aby ste sa sem dostali, nepotrebujete. Fungujú tu totižto klasické kľúče. A to nie je to jediné, čím je tento internát špecifický. Špecifický je aj tým, že tu nie je recepcia a ubytovateľka takisto sedli až na Kolnicovej. Predsieň internátu pôsobí pomerne skromne. Daňou za absenciu recepcie je aj absencia mnohých vymožeností. Okrem povinnej lekárničky, priečinkov pre poštu či upratovacích potrieb sa tu nenachádza prakticky nič. Navyše, internát by si zaslúžil rekonštrukciu. V malej, možno troška desivej, podzemnej spoločenskej miestnosti internátu Veveří vítam Nikol. Nikol, ahoj. Ahoj, ja ťa zdravím. Čo študuješ na Masarykovej univerzite? Ja studuju dejiny umění. A koľko už bývaš na tomto internáte? A na tomhle internátě jsem vlastně druhým rokem, akorát, že minulý rok vlastně kvůli distanční výuce jsem tu byla tak přechodně asi měsíc a něco. A tento rok vlastně celý zatím. A kolko poschodí má tato budova? Na kolikých poschodích se tu bývá? A je tu vlastně přízemí, dvě patra, jakoby plnohodnotná, a potom je tu v podkroví ještě jeden pokoj. Nemáte tu recepci, tím je tento internát specifický. Co to pro vás znamená? No, v určitém ohledu větší svobodu, ale někdy jsou to i větší starosti, že vlastně, když se něco potřebuje řešit nebo opravit a tak, tak vlastně vždycky musíme na koleje Kounicovi. To, že nemáte recepci, znamená, že jste tu možno v podstatě v také anarchii. Prejavuje se to tu? Dá se tu v noci vůbec spát? Ano, je to velmi klid. Ono vlastně, jak je to nejmenší kolej, tak tu je asi, myslím, že 74 lůžek, takže tu opravdu jakoby není rušno, takže... A ty lidi, co tu, myslím, bydlí, jsou takový zodpovědnější, že opravdu vám dají jakoby klid se vyspat a tak. A ono to tu aj dýchá takovou rodinnou atmosférou, naozaj. Je to pravdivý můj ten dojem z toho? Ano, určitě. Právě teďka, jak sedíme v té společenské místnosti, tak aj se tu scházíme takhle jakoby pokoje napříč poschodími a právě můžeme se tady sednout, pustit právě třeba si něco v televizi nebo tak. A je tu hráváte na tom klavíry? Jenom ti, co umí. A na kterém poschodí býváš? Já jsem v přízemí. A ukážeš nám svou izbu? Jistě, pojďte za mnou. Tak Nikol, jsme na tvojej izbe, máš nějakou spolubývajúcu? Ano, mám vlastně Gabču ze Slovenska. Takže jste tu dve, zmestíte se tu úplně v pohodě? Krásně. Čo máš uložený priestor? Uložního prostoru bych řekla, že je hodně. Oni tady ty skřínky, i když nevypadají, tak jsou docela prostorní. Obě vlastně máme takhle tu čtyřdílnou soustavu, poté vlastně šuplíky ve stole a ještě dva odkládací stoličky. Plus poličku nad kosty. Vidím tu chladničku a je funkčná? Ano, je funkční. Akurát mrazí, akurát chladí? Přesně tak. Máte tu aj umyvadlo? Teče v něm aj teplá voda, alebo studená? Bohužel teplá jenom vlastně na kuchynce. Tady nám teče jenom studená. Čo se týká připojení do elektriny, koliko tu máte zásobek? Máme vlastně každá takhle u stolu jednu zásuvku a potom je jedna ještě u umyvadla. Ale je to jakoby málo, ale dá se to řešit rozbojíkama, které používáme. Na to navazuje otázka, že můžete tu mít spotřebiče? Ano, můžeme vlastně. A ako tu máte spravené připojení na internet? Připojíte se cez kabel nebo cez Wi-Fi? Ne, je tu Wi-Fi a je tu vlastně jak Muni Wi-Fi, tak vlastně EduRoom, který je myslím, že lepší a to vlastně používáme většinou. Na Veveří sa nachádzajú dva typy izieb, dvojlôžkové a trojlôžkové. Tie pre troch ľudí sú však otočené do ulice, odkiaľ doprava spôsobuje hluk. Dvojmiestne sú situované do vnútrobloku. Vybavenie na izbách je miestami už celkom opotrebované. Tak, taký závan socializmu na nás dýcha na vašich záchodoch a sprchách. Na tých dve pre celé poschodie je to dosť? Jelikož je tu 5 pokojov, tak väčšinou sprchy vystačí. Tak nějak jsme si zvykli se sprchovat každý, dá se říct, v jinou denní dobu nebo noční. A myslím, že zatím se jakoby stačí. Jsou vlastně uzamykatelný, takže je tu soukromí a nemusíte se do ničeho bát, i když jsou vlastně společné jak pro holčičí, tak klučičí pokoje. A jsou čisté? Ano, vlastně uklízí se tu každý den, takže ano, jsou čisté. A je dost teplé vody, alebo? Ještě se mi nestalo, že by nebyla teplá voda, takže za mě ano.
No a možno troška väčší problém ja osobne vnímam v tých záchodoch. Ten je tu len jeden jediný pre celé poschodie. Ano, to vlastně je horší, ten záchod, ale dá se to, také je vlastně uzamykatelný a nějak se vystřídáme vždycky. Dvě sprchy a len jedna toaleta pre celé poschodie. Navyše nejlepší roky už mají tiež za sebou. Pozoruhodné je aj ich spojenie s kuchynkou. Na druhom poschodí jsme však našli ještě ďalšie dva záchody. Kuchynka tu na prízemí je pomerne malá, stiesnená. Povedz nám, čo tu vlastně máte všetko za vybavenie? Máme tu vlastně jednu společnou lednici, velkou plnohodnotnou troubu s vařiči, mikrovlnku a dřez a várnou konvici. A povedz nám, pre celé poschodí ta kuchynka stačí? Ano, říkám tady, jak nás pět pokojů, tak to stačí. My čo se vystřídáme. A funguje vám to tu všetko, alebo se tu něco rozpadá pod rukami? Když už vaříte třetí dávku popcornu, tak mikrovlnka na chvilku vypne, musí se schladit a potom se rozeběhne do 5 minut většinou tak. Ale jinak funguje všechno tak, jak má. Pukance by som si dal. Děkujem. Tak jsme při vašich práčkách, máte tu jednu práčku, jednu sušičku, stačí vám to? Ano, myslím, že to stačí. Vlastně máme rezervační systém na Iskamu, který teda jakoby dodržuje se povětšinou, ano, ale najdou se vlastně i výjimky, kdy je práčka obsazená, ale když se dodržuje ten systém, tak to stačí. A toto jsou práčky na prvom poschodí, na druhém jsou těž? Ano, to je vlastně máme jednu práčku, jednu sušičku a ta je na každém poschodí. Krom vlastně přízemí, takže my z přízemí si chodíme semka do prvního patra. Tak Nikol, povedz mi, vybrala bys si ve veži ještě raz, kdyby se hlásíš na internát? Určitě, moc se mi to líbí. Že vlastně ty pokoje, které máme teďka, které jsou do vnitrobloku, tak jsou aj daleko klidnější a je tu vlastně velké soukromí. No a z toho mi vyplývá otázka, kterou se tě chcem spýtat celý čas. Bývá tu okolo 70 lidí. Povedz nám, ako je možné, že jsi mala to štěstí, že jsi se sem dostala? Chce to velké úsilí. Nebo takto. Já jsem vlastně měla přednostní právo, protože jsem bydlela vlastně na kolejích v Komárově, takže jsem mohla už vlastně hnedka v tom druhém kole se přihlašovat na kole, ne až v tom třetím. A opravdu 10 hodin, kdy se začínal spouštět ten systém, tak jsem seděla u toho počítače a jen jsem klikala a doufala, že to vyjde. A ono to vyšlo. Takže tak. No tak ti, Nikol, děkujeme a snad se uvidíme někdy jinokedy. Maj sa pekne. Internát ve Verží sa nachádza v centre Brna. Poskytuje ubytovanie pre 74 ľudí, najčastejšie v dvoj- a trojlôžkových izbách. Za mesiac tu podľa typu izby zaplatíte od 3000 do 3600 korún. V bezprostrednom okolí nájdete supermarket, bary aj reštaurácie. V blízkosti je aj zastávka mestskej hromadnej dopravy. Doslova za pár minút ste na Filozofickej fakulte. Blízko sú aj prírodovedecká a fakulta sociálnych štúdií. Najbližšia menza je v budove rektorátu na Moravskom námestí. O niečo ďalej je tá v budove prírodovedeckej fakulty. Trojka z Bystrce do Žideníc, desiatka z Bystrce na Stránskú skalu a 12 z Technologického parku do Komárova. To všetko sú linky mestskej hromadnej dopravy, ktoré zastavujú na zastávke Grohova, ktorá sa nachádza len kúsok od samotného internátu. Dúfame, že sme vám aj dnes pomohli s bývaním na Moni. Tešíme sa na vás aj na budúce. Dovidenia.